co to děláš? No Adámku, já jsem tě poslala do pokojíčku, aby sis to uklidil. A ty místo toho tady paštíš čokoládu před večeří. Tady se ti válí po plečení. Hračky všude. Jsem ti dneska stokrát říkala, že si tady máš uklidit. Zlobíš. Přijde si pro tebe čert. Ne, pro Toma se přijde čert. Kdo je? My jsme hodné děti, vynášíme smetí.